V druhé části mé minisérie instruktážních videí se podíváme na nástroj Mix and Match, který se používá k parování záznamů v různých internetových databázích s patřičnými položkami na Wikidatech. Nástroj najdete na této adrese mixandmatch.toolforge.org a hned na hlavní stránce je přehled různých katalogů. Co katalog, to jedna databáze. V tomto okně můžeme databáze vyhledávat a následně si je otevřít a zobrazit podrobné statistiky propojování. Pro práci s nástrojem je potřeba mít účet na Wikidatech a přihlásit se skrze něj. Zajímavou sekcí na hlavní stránce nástroje jsou katalogy podle země, kde je možné nalézt seznam databází se vztahem k České republice. Některé z těchto databází jsou už skoro propojené s Wikidaty, jiné na to teprve čekají. Nyní si ukážeme práci s databází NKČR, která ukrývá personální autoritní záznamy Národní knihovny. V nástroji jsou dva katalogy tohoto jména, ale vybereme si ten s číslem 2, protože první je již téměř ze 100% propojen. V tom druhém, jak vidno, je část záznamů propojena ručně, což ve skutečnosti odpovídá strojově napojeným záznamům. Mnohem větší část pak je tzv. Automaticky propojena, což jsou jen návrhy spárování, které musí posoudit člověk. Na spodku stránky naleznete také statistiku uživatelů, kteří se propojování věnovali zatím nejvíce. Po otevření automaticky propojených záznamů se dostaneme na dlouhý seznam. Jsou v něm dvojice osob. Ta zeleně vyznačená pochází z národních autorit, zatímco modré odkazy odpovídají nalezeným podobným položkám osob z Wikidat. Na vás je posoudit, zda je návrh správně a oba záznamy si odpovídají. Nyní se podíváme na pár příkladů z praxe. U Josefa Solimosiho se shoduje rok narození, jméno, ale i povolání. Zkontrolujeme ještě, že je v autoritách uvedena specializace na deskriptivní geometrii a je uvedena i v položce na Wikidatech, což souhlasí, a záznamy propojíme. Tím je natvrdo vložen daný autoritní identifikátor do Wikidat a záznamy jsou spojeny. U Josefa Stránského se sice shoduje jméno, ale liší se rok narození a také výčet povolání. Zde je možné bez velkých výčitek spárování zamítnout pomocí tlačítka odstranit. Vladimír Macko se zabývá životním prostředím a návrh z Wikidat je položka nějakého výzkumníka. To by mohl být on. Po rozkliknutí položky ve Wikidatech a překliknutí se do databáze Semantic Scholar ale zjistíme, že onen výzkumník se věnuje výzkumu elementárních částic, takže se velmi pravděpodobně jedná o jiné osoby a záznamy bych zamítl. Michal Bence je fyziolog a nalezená stejnojmenná položka na Wikidatech se věnuje také nějakému badateli. Vyplatí se hledat opět publikaci dané osoby. Najdeme je buď v propojených databázích, nebo přímo na Wikidatech prostřednictvím tlačítka odkazuje sem v levém menu. Zde si otevřeme v tomto případě databázi ORCID a necháme si v ní vyhledat název odborné práce, kterou má jeho protějšek uveden v národních autoritách.
Nalezeno, čili je to velmi pravděpodobně on, a záznamy můžeme spojit. Často ve Wikidatech nalezneme záznamy převzaté z databáze VIAV a dalších knihovnických databází. Skrze VIAV je možné se často prokliknout do báze národních autorit České národní knihovny, ale tyto odkazy je dobré prověřit. VIAV totiž poměrně často omylem spáruje zcela odlišné osoby. Zde národní autority hovořily o publikacích o východní Evropě, což si přímo ve VIAV můžeme ověřit v seznamu prací. Takže to vypadá legitimně a záznamy je možné propojit. Mix and Match nabízí také některé pokročilé funkce. Jednou z nich je funkce názvy v ostatních katalozích, která umožňuje vytvořit novou položku z Wikidat v případě, že zatím žádná ve Wikidatech není. A to prohledáním všech databází a jejich spojením do jednoho superzáznamu. Třeba Markéta Končelová se evidentně vyskytuje ve třech katalozích. Zkontrolujeme si, že záznamy ve všech třech databázích skutečně odpovídají jedné a té samé osobě. Zaškrtneme všechny odpovídající si databáze a vytvoříme záznam. Pak ještě doplníme některé další údaje a vyplníme popisek. Další zajímavou funkcí je katalog report. V jedné ze sekcí této stránky najdeme dvojice Wikidata položek, které mají jednu a tu samou hodnotu identifikátoru národních autorit. Často to jsou buď duplicity nebo chybná přiřazení. Třeba tento identifikátor se věnuje evidentně jen firmě Stiftung Haus Schminke. Takže ten přiřazený omylem k jiné firmě je možné odstranit. Záměrně údaj neodstraňuji zcela, ale pomocí malé šipky vlevo ho takzvaně zavrhuji, čili nahlašuji jako chybný, aby ho už nikdo znovu omylem do této položky nepřidal. Tak a to je vše. Pokud si s něčím nebudete jisti, nebojte se ozvat nám do komentářů k videu.